Takže čau lidi, tady je Triky, jako vždy, Dušan. A my vás vítáme u pokusu o lávovou lampu. Tam máme to připravenou, pak vám to dáme, ukážeme v videu, jo? Takže, Když se to teda po mně přišlo, píšu jako prase. Lávová lampa. ne tuto čti do prdele. Kurva taky. Postup. Obarvit vodu. My jsme si vzali zelenou a oranžovou, takže vemu hezky oranžovou. To je červená nebyla. Počkej, já se přiblížím, No. aby to viděli, co se takhle stane. Ty vole, to snad nemusí vidět obarvenou vodu, ne? To snad každý člověk viděl. To asi ne. Pojď to. Jo, tak tu pak. Do vody olej, malou vrstvu. Jo. Počkejte, vemu já. A tady na to máme. Já ten mám sosáka. To je moje. Ten novela to mám doma taky. Tak hovno, ty vole. Všude jde. Bys tam dal jen kapičku. No, stačí, vole. Počkej ještě. Kurva, kde je ten plyn? Potřebujeme ještě olej. Ještě trošku. Tak bereme společně, serem na to, vole. Stračka, no, ale myslím zase prostý slova. A že dost tak dost, jo. To víš, no. Dost. Chemie. Stačí. Musíte se naučit. Takže, co máme dál? Pozvíš, no. Olej máme. Přidáš sůl. Takže sůl? Přidáváš sůl, pomalu jako přidáváš sůl. Tu máme tady zavřenou s Dušanem. Tak já teda takhle Máme takovou malou nabíračku. takovou malou lžičku. Ještě Jo, speciální pičoviny z obchodu. tak jo. Ona, a víš, no, chemici. Vemu tu. Lepší. Berem dom. No to ti tam nevejde. Musíš si to na tu lžičku jako nasypat. Dobrý. Vidíte, Ještě. Tadyhle dělá bublinky. Takový, počkej, tak to polož, já to takhle ukážu. Víte, chemie. 7. třída, těšte se. Bublinka. Dobrý, nebo už jste to Co možná tam má? použili. Dále, Přidáváš sůl, pozoruješ rostoucí bubliny. Přiléváš. Pozoruješ rostoucí bubliny. Přiléváš barvu. Jo, teďko ne vole, to musíme do druhého toho. No jo. Počkej. tak to sem dajte, aby to... Holky. Ne, ty vole, co děláš? No vole, dej to tam. No to je hovno. Takhle pa... Hezká Nedal jsi zeleň. tam moc? Ne, nedal jsem tam to. Ještě to zamíchejte. Jo. Jo, počkej, tady je míchátko. Hezká, ale taková tmavá. Čum, kondomy. To jsme vždycky použili. Kondom. Ohně bolí Jurka. No ale to už stačí. Oleje je tam dost. Bubliny. Hodně. Takhle kapky. Můžete jít. Promiňte, zase máma. Máme totiž šídlo, veď. To je vážně. Počkej, já to tam přito. Takhle jako přiblížila. Ovado. To je. Co je? Aby to tam naleduchil. To už stačí. Vidíte toto? Tu ohnivou lampu. On to nevidí, protože to Lávovou lampu, Teda ty lávovou kokote. lampu, já to pořád jenom takhle jako dám nebylo. nahoru. No to taky není vidět. Použili. Ty kapky tam nejsou vidět a je to tmavý dole.
Podávej věci, když to... Počkej, my to dáme na světlo, Kari. Ne, to stačí. To stejně nevím vidět, protože ta barva je ale tmavá. hele, to už je celý prostě. To není celý, ne? Jak to? 7. třída? Nechodíš, vole, chodíš do první cikán. To je celý? Jo. My ji uděláme hodně velkou. Tak střih.